a ten plán se jmenuje Budoucnost řešíme teď. Já zásadně odmítám to, že by nebyly nějaké data, prostě my ty data máme. Vůbec ani nechápu, co vlastně od nás opozice chce, jaký plán. No, tak když budeme mít pocit, že je tady nějaký zvýšený výskyt, tak samozřejmě budeme reagovat velice rychle, ale už to nebude nikdy plošné opatření. Dohodáři a OSVČ se souběhem se zaměstnáním jsou podle našich informací dvě největší skupiny, které stát nechal na holičkách. Oni říkají nepravdy. A i když jim Vojtěch řekne, že chytrá karanténa funguje, tak oni budou opakovat stále, že to nefunguje. Ale já sama i horníci jsme na rizika v OKD, která jsou opravdu mimořádná, upozorňovali už v březnu. Takže čau lidi, koukám do ty křišťálové koule a zjistil jsem, že musím jít na dovolenou. Chystáme konkrétní otázky na Ministerstvo zdravotnictví. Chceme odpovědi na to, jak vypadá reálná kapacita páteřní sítě laboratoří, jak se připravuje ministerstvo na různé druhy prevence. Ten semafor, který má ukazovat, jaká je situace v České republice a teprve na základě těch změn by se měly zapínat předvídatelná opatření. Takže věřte mi, že dělá maximum pro to, aby jsme to zvládli. Děláme maximum. Jsou případy lidí, kteří čekají na telefonát z hygieny několik dnů. Si vytrhnou to, co titulek byl, že se nestíhá. Není to pravda. Na mě to dělá zkrátka dojem takových náhodných výstřelů, které zastírají to, že prostě jsme promarnili to léto. Tak zkuste už konečně tady schválit ten zahrádkářský zákon a neřešte stále COVID-19. Základní jsou tedy dva cíle. Aby nedošlo k zahlcení zdravotnického systému v momentě, kdy budou zasaženy ty věkové skupiny nebo obyvatelé, kteří mají sníženou imunitu a hrozí u nich riziko těžšího průběhu s nutností hospitalizace. A zároveň nejít tou cestou z poloviny tohoto roku, a to je lockdown ekonomiky. Potřebujeme zásadním způsobem navýšit kapacitu těch odběrových míst a toho testování, trasování. Nejen aby poskytla data vědcům, ale aby umožnila i zástupcům opozice, kteří celou dobu přicházeli s konstruktivními návrhy, se na tom řešení podílet. Pokud hovoříme o tom, že všichni táhneme za jeden provaz. My jsme celou dobu, i v té první vlně, jsme spolupracovali. My jsme řešili DPP, DPPč, opozice řešila pomoc OSVČ. To teď není vyřešení a to musíte dodělat. Jestli se tohle to nestane, tak OSVČ nebude mít ošetřovné. Ale řešení té situace přeneslo ty ekonomické závislosti na ty lidi. Ty dlužejí těm nájem, ty vyčerpali veškeré zálohy, ty si vzali 25, ty mají odklad plateb. My to zvládáme a my to taky zvládneme. Takže já vás poprosím, abyste neříkali, že to nezvládáme. Chytrá karanténa. Ajťáci byli u mě v kanceláři 12. března. My budeme muset přistoupit urychleně k dalším omezujícím krokům a nemůžeme vyloučit ani lockdown. Na nás všech je prostě víc odpovědní, co nejvíce v klidu a já bych si přála, aby ten klid vnesla i vláda tím, že by jasně řekla ruku v ruce s restrikcemi, s omezeními i jasný plán. Já bych chtěla zdůraznit, měli jsme čas na přípravu, ten jste v létě promarnil, měli jsme čas v září rychleji reagovat. A teďka chci jedinou stručnou odpověď. Ano, všechno, co lze, se bude včas zveřejňovat, protože data informují nás všechny, úplně všechny, o tom, jak vážná ta situace je.